Vítejte u dalšího Omnetic videotutoriálu. Tentokrát se zaměříme na novou funkci, která se týká fotografií vozidla a konkrétně je to funkce, která dokáže vlastně nahradit pozadí fotografie. Tak když vlastně nafotíte auto v nějakým reálným běžným provozu nebo v reálných situacích, tak dokážete potom nahradit pozadí na těch fotografiích jednotným pozadím. Navíc dokážete použít ještě nějaké další funkcionality, které s tou náhradou pozadí souvisejí, ale to si za chvilku ukážeme v rámci nastavení a pak představení samotné funkčnosti. Tentokrát se bude jednat o kratší videotutoriál, takže pojďme na to, ať to zbytečně nezdržujeme. Co se týče náhrady pozadí, je potřeba vlastně si o funkci požádat, tak aby vám byla v systému aktivována. Pokud je vám funkce v systému aktivovaná, tak v nastavení toho systému v rámci nastavení prodeje, inzerce, tady vidíte odstraňování pozadí neboli náhrada pozadí. V tuhletu chvíli vlastně vidíte 4 různé pozadí, kterými dokážete nahradit vaše fotografie. Je to taková ta točna vlastně s šedým pozadím, s šedým zátiším, točna se světlejším, točna se schody a vlastně, nebo točna prostředí řekněme městský s nějakými schody a městský prostředí dlažba, kdy vidíte vlastně v pozadí toho obrázku zelené keře. Takže vlastně funguje to tak, že máte zapnutou funkci nahradit pozadí, vyberete si vlastně, jakým pozadím chcete ty dané fotografie nahrazovat nebo do pozadí těch originálních fotografií nahrazovat. Dále můžete využít funkcionality, že si nahradíte registrační značku. Ta způsobí vlastně to, že registrační značka bude vybělena, tak jak vidíte tady na tom obrázku. No a samozřejmě můžete ještě taky si nechat zatmavit okna. Tahleta funkcionalita sníží odlesky vlastně od oken toho vozidla, takže nevidíte do toho interiéru. Ve chvíli, kdy máte teda vybráno příslušné pozadí, nahradit registrační značku, případně zatmavená okna, uložíte a zavřete, potvrdíte, vrátíte se zpátky na vozidlo, vstoupíte do konkrétního vozu, takže já tady využiju už nám známe vozidlo, na kterém prezentujeme všechny funkce Omneticu. Jdeme do fotografií. Tak buď můžu teda nahrazovat jednu fotografii nebo libovolné množství fotografií, tak já použiju hromadné akce a budu chtít nahradit vlastně všechny fotografie, takže všechny si označím, nebo jsem mohl samozřejmě vybrat vše, taky druhá možnost. No a pravým tlačítkem myši na jedné z fotografií dáte funkci nahradit pozadí. Vidíte, kolik fotografií vlastně bude nahrazeno, čili u kolika fotografií proběhne ta úprava nebo ta výměna toho pozadí. Pokud byste ještě teďka chtěli to pozadí změnit, tak můžete jít do nastavení a změnit si to vybrané pozadí. Pokud by vám ani jedno z těch 4 pozadí nevyhovovalo, dokážeme do systému individuálně každému dealerovi, každému prodejci nahrát jeho pozadí. To znamená, jakoby my tady máme 4 nějaké defaultní, 4 nějaké, které nabízíme, ale pak, když by nevyhovovalo ani jedno, dokážeme nahrát individuální pozadí dealera tak, aby to odpovídalo přesně jeho požadavkům. No a dáme potvrdit. Tak, v tuhletu chvíli začne probíhat to odstraňování pozadí. Bylo naplánováno. A co je důležitý, po dobu té operace, která může trvat několik minut, protože to je externí služba, která samozřejmě tu fotku detailně skenuje, analyzuje a odstraňuje to pozadí a nahrazuje a zachovává vlastně to vozidlo jako takový, tak pro ta operace trvá několik minut. V průběhu operace je tady zobrazený ten dialog, probíhá vlastně, vidíte, ta operace, ale co je důležité, vy na to nemusíte čekat, s tím můžete jít pracovat vlastně v systému dál nebo dělat něco jiného a ve chvíli, kdy bude dokončena ta operace, tak vám přijde notifikace. Přijde vám notifikace do mailu a taky vám přijde notifikace sem. A teďka vidíte, že to proběhlo velice rychle. Přišla vám nová notifikace, to znamená do mailu přišla notifikace o tom, že bylo dokončeno vlastně odstraňování toho pozadí. Zároveň ta notifikace přišla tady, že právě bylo dokončeno nahrazení pozadí fotek pro tohleto vozidlo. No a vy vidíte prostě, jak ty fotky v tuhletu chvíli vypadají. To znamená, vidím, že opravdu v těch fotkách bylo nahrazeno pozadí. Jo, z těch jednotlivých originálů. Ty fotky nemají velkou kvalitu, jsou běžně staženy z internetu, takže samozřejmě pak, když ty fotky fotíte v nějaké standardní kvalitě, tak samozřejmě i ten výsledek je potom jiný. Tady jsou to stažené fotky běžně z webu. Takže takový je výsledek, no a s takovými fotkama už můžete dále pracovat a fotky publikovat směrem na inzertní servery, pak když chcete mít ty fotky s jednotným pozadím. Takže tolik funkcionalita náhrady pozadí na fotkách, včetně v podstatě vybělení značky a případně zatmavení i oken.
A já se budu těšit zase naslyšenou u některého z dalších Omnetic videotutoriálů.